Tak ahoj, já jsem Štěpán Přibryl a tohle je Adam Jonáš. A my jsme z pivovaru Frankys a teď vám trošku ukážeme, jak vaříme naši vánoční specialitku, což bude co? Čokoládový stout. Čokoládový stout, tak pojďme se na to podívat. No a už jsme tady v našem pivovaru, kde kouzlíme náš čokoládový stout. Voní trošku jak v pražírně kávy. Výborná věc. Tady je pan Sládek, který právě vaří. Můžeme se podívat dovnitř, jak ta magie vzniká. On to vaří, vypadá to na první pohled jako... už máme zamlženou čočku. Na první pohled jako obyčejný stout. Teď přijde ta magie. Malá špetička rohu z jednorožce. To je, myslím, i dost, ne? Tak je to vánoční stout, že? Tak čím víc jednorožce, tím víc Vánoc. Jedna z hlavních ingrediencí tajných. Komu to neříkat? Další tajnou ingrediencí je špetička dětského smíchu. A teďka tady máme, kolik to je, 5-10 kilo nastrouhané čokolády. Barevný slad. Čokoládový slad. Tady už máme ten výsledek. Hej, kafíčko. Černé jak noc. Teď tomu dáme ještě uležet. A na Vánoce se můžete těšit na dáreček. Tak čau, Franky se loučí.